Kterou jednu věc by měly vědět všechny ženy, co chtějí žít šťastný a naplněný život? Jaká jedna věc je absolutně klíčová pro to, abychom byli radostné a šťastné ve vztazích, v aktivitách, které děláme, abychom žili zkrátka šťastně a spokojeně? A já hodně pracuji se ženama, 20 let učím semináře pro páry, pro ženy, trochu i pro muže. A znovu se setkávám s tím, že ženy říkají věci typu musím na sobě ještě pracovat, tohle ještě musím změnit, musím se dopracovat toho a toho. A já bych k tomu chtěla říct, že tohle nastavení, tenhle úhel pohledu je velmi spojený s maskulinním vnímáním světa. Tím mužským vnímáním světa, kde hraje velkou roli řád, disciplína, struktura, práce, to, že se dostáváme od někud někam. Jenže v tom ženském světě máme trošku jiné uspořádání svoje. A my jako ženy jsme perfektně ovládli právě ten maskulinní svět, toho dělání, toho pracování, toho dosahování, toho pohybu od někud někam. A to, co nám minimálně, že nám v moderním světě často chybí, je to, co je spojené s naší přirozeností. A ta není o tom, že dělám, ale že jsem. Není o tom, že dosahuji, ale že prožívám. Je to vlastně ta druhá polarita, ta femininní polarita, druhá k té maskulinní. A v tomhle světě nehraje tak velkou roli to, co pracuju, pro co pracuju, ale klíčovou roli hraje to, co prožívám. A já ženám znovu a znovu opakuju jeden úhel pohledu nebo jednu větu. A tohle pro mnoho žen je objev a něco, co si potřebují jak kdyby přehodit ve své hlavě, protože je to o návyku myšlení, o návyku toho, jak se dívám na svět a jak se dívám na sebe. Já se většinou setkávám s tím, že ženy si v hlavě přemýšlí, dělám to dobře, a dělám tohle dobře, jsem já dobře, vypadám dobře, jsem dobrá matka, udělala jsem dobře tu práci, vypadá to dost dobře u nás doma, když přijde návštěva. Zkrátka se díváme, jestli dobře jsme, anebo jestli jsme dobře něco vykonali. A možná, když si zamyslíš nad tím, jak přemýšlíš sama o sobě, nebo to teď začneš pozorovat, tak alespoň některé věty tohoto typu také objevíš v tom svém vnitřním světě, v tom vnitřním hlase. A já tě jako ženu chci pozvat k tomu, aby si tohle dělám to dobře, vypadám dobře a tak dále, nahradila a začala se sama sebe ptát, cítím se dobře? Protože to je to, o co tady jde. To je mnohem, mnohem důležitější, než jestli si něco dobře udělala, dobře vykonala. Klíčové je, jestli se dobře cítíš. To, jestli se dobře cítíš, je mnohem důležitější, než jestli dobře vypadáš. Což neznamená, že bys neměla pečovat o svůj vzhled, že bys si neměla pečovat o to, abys byla krásná, abys byla hezky oblečená, pro sebe hezky oblečená, aby si se hezky cítila, aby si se hezky zdobila a tak dále. Ale je tam na prvním místě cítím se dobře. A to je mnohem důležitější, než jestli dobře vypadáš, nebo jestli si dobře něco udělala, nebo jestli jsi dobrá v nějaké své roli. A to všechno ostatní může být v tom životě důležité taky. Ono to není jenom o tom, já se dobře cítím a zbytek, ať si dělá, co chce. Ale je důležité postavit to jako prioritu.
A to jako ženy často neumíme, respektive naučili jsme se to nějakým jiným způsobem. A tak tě chci pozvat k tomu, aby si začala sledovat svůj způsob uvažování. A kdykoliv se přistihneš, že sama sebe hodnotíš, že hodnotíš činnost, kterou si vykonala, hodnotíš svoje chování, hodnotíš svůj vzhled, tak místo toho hodnocení, což znamená, že se sama na sebe díváš zvenku, jak kdyby očima někoho jiného, tak se na sebe začneš dívat tím vnitřním pohledem. A to znamená, jak se cítím. Je mi v tom dobře? Cítím já se dobře? A pokud ne, co bych potřebovala, abych se dobře cítila? Potřebuju si odpočinout, potřebuju si sednout, potřebuju si s někým popovídat, potřebuju se projít na čerstvém vzduchu, potřebuju se vyspat, potřebuju se najíst. A čeho? A i to je důležité, že rozumíme tomu, co potřebujeme a že si dopřejeme to, co potřebujeme. A to nás činí šťastné a spokojené. A žena, když je šťastná a spokojená, tak tuhle kvalitu vtiskává do prostoru kolem sebe. Jak se říká, šťastná žena, šťastná rodina. A to opravdu obrovským způsobem platí, protože když jako žena cítíš svoji ukotvenost, svoji spokojenost, a tak kolem sebe automaticky vytváříš takový prostor, ve kterém je dobře i těm lidem, kteří jsou tam s tebou. A to můžou být tvoje děti, to může být tvůj partner. A proto je důležité, aby si se dobře cítila a pak kolem sebe vysíláš úplně jinou zprávu, než když se dobře necítíš, než když o sobě pochybuješ, než když pochybuješ, že je dost dobré to, co děláš, a to vytváří stres a napětí a tlaky. A tyhle tlaky my pak často přenášíme i na naše okolí, takže tlačíme nejenom na sebe, ale tlačíme i na ty kolem nás, což většinou vytváří rezistenci na druhé straně a je z toho začarovaný kruh. Jeden z mých učitelů říká, že zatímco hlavní praxe pro muže nebo pro maskulinní bytosti, hlavní maskulinní praxe je řád, struktura a disciplína, tak pro ženu nebo proto, když chceme rozvinout své ženské kvality, je hlavní praxí potěšení a radost. A já s tím nemůžu než souhlasit, protože je to něco, co vnáší radost, uvolnění a záři nejenom pro nás samotné, ale i do toho světa, který nás obklopuje. A já jednou za rok pro ženy otevírám kurz, který obrovsky pomáhá s tím, abychom tuhle vnitřní proměnu v sobě dokázali udělat. A ten kurz se jmenuje Láska je tvůj zdroj a je o tom, jak uvnitř sebe nalézt nebo znovu nalézt to, co je naší podstatou. My tak často hledáme venku to, co máme v sobě. A to znamená, že vyžadujeme lásku po partnerovi, vyžadujeme jeho pozornost, a hledáme zkrátka v těch vnějších zdrojích nebo se sytíme i nějakou tou pseudoláskou ve formě různých form menších a větších závislostí na jídle, na sladkostech, na nákupech, na uklízení, které může být někdy až moc a podobně. A ta cesta ven ze všech těchto pseudočinností nebo pseudosycení se nebo vyžadování vede přes to, že si dokážeme najít cestu k sobě zpátky dovnitř. A o tom je Láska je tvůj zdroj. A já tenhle kurz provázím letos jen jednou a zanedlouho začneme tuhle společnou cestu online kurzu Láska je tvůj zdroj. A pokud je to něco, co tě oslovuje, běž se podívat. A podívej se na můj web, najdi si informace a ze srdce tě jako ženu zvu. Je to cesta, kterou
se hluboce vracíme zpátky k sobě a současně uzdravujeme to, co na téhle cestě mohlo být nějakým způsobem pokřivené. A je to vztah k našemu tělu, vztah k tomu, co prožíváme, je to cesta k tomu, abychom opravdu ctili a opravdu si užívali radost z toho, že žijeme ve svém těle, abychom našli úctu a pozornost vůči tomu, co prožíváme a co potřebujeme. A velmi významnou součást toho kurzu pro mnoho žen představuje i část, kdy uzdravujeme vztah k naší vlastní mamince, protože to ta žena, ze které pocházíme, velmi výrazným způsobem určuje i to, jak se cítíme sami v sobě. A pokud máme ve vztahu k mámě nějaký konflikt, i když může být třeba jenom vnitřní, pokud je nám nějaký pocit odstupu, nevole, nebo dokonce zášti, nebo pocit křivdy, tak tohle je všechno něco, co brzdí nás samotné v našem životě. A proto já osobně považuji za naprosto důležité, abychom jako ženy vyčistili vztah se svojí mámou a je jedno, jestli žije nebo nežije, ale my můžeme najít mír v sobě, ve vztahu k ní, ať už se k nám chovala jakýmkoliv způsobem. A ten mír potřebujeme najít ne proto, abychom jí například blahoskloně odpustili, ale abychom v sobě našli klid a osvobodili se od jakýchkoliv pocitů, které pro nás samotné můžou představovat zátěž. Takže v kurzu Láska je tvůj zdroj jsou nastavené velmi silné procesy, krásné a hluboké, které čistí i vztah s maminkou. Tak jestli je to něco, co tě láká, na denisapalačková.cz najdeš víc. A já tě ze srdce zvu, je to kurz, kterým prošly už tisíce žen, který transformoval životy tisíců žen. Já osobně bych to dala jako povinnou průpravu pro každou mladou ženu. A jako povinnou průpravu do života, kde se může narovnat to, co třeba nebylo úplně ideální a ve vztahu k sobě, co jsme načerpali. Jo? Protože ono stačí, že naše máma nemá sama sebe ráda v něčem a už nám tohle předává jako takový odkaz. Jo? Když třeba tvoje máma měla pocit, já nejsem dost dobrá, já nejsem dost hezká, tak často ta máma pak má tendenci kontrolovat i tu dceru, nebo jí, až už vědomně, nebo podprahově, skrze slova, nebo jenom podvědomně, předává tohle poselství. Pokud máma měla narušený vztah ke svému tělu, k jídlu, je dost pravděpodobné, že i jako dcera se s tím nějakým způsobem budeš vypořádávat. Pokud měla nenaplněné vztahy, nenaplněné manželství, nerealizovala se v té či oné oblasti života, je možné, že i ty pocítíš nějakou část toho na svém životě. Takže ono stojí za to se na ta témata vědomě dívat a vlastně se odpoutat, osvobodit i od toho, co tobě nepatří. A na závěr ještě znovu se vrátím k té hlavní myšlence. Ptej se sama sebe každý den, každou chvíli, ne jestli něco dobře děláš a jestli dobře vypadáš, ale jestli se dobře cítíš.